Já jsem to takové to praskání, víš, jak vždycky bývá. Vytvavují hlavy. Vytvavují hlavy. Jiro, schovej ten foťák, vypadá to blbě. Ježíš. Já budu v televizi. Ahoj mami. Ahoj mami. Já jsem ho. Budete ve zprávách. Ještě, raz, dva. No. Bacha na s tím telefonem. To vypadá autenticky, ne? To máme bezpečnostní pásy, vole. Koziny jsem byl nácka, jako jediný. Počkej, vyklad to tím mravencem, vole. Já si kozina bude takhle.